Dobrý den, vítejte na stránkách Happy End for Me e-knihy pro ženy. Dovolte mi, abychom vás provedli postupem registrace na našich stránkách. Na hlavní liště pod logem Happy End for Me e-knihy pro ženy klikněte na políčko Registrace. Po otevření stránky prosím vyplňte uvedený formulář. Potvrďte souhlas s obchodními podmínkami zakliknutím uvedeného políčka a tlačítkem Potvrdit registraci vaší registrace dokončíte. Poté po potvrzení e-mailu můžete začít nakupovat v našem e-shopu Happy End for Me e-knihy pro ženy. Přejeme vám krásný den.